Já jsem tě rozdělal, Viktore! Bohužel, to už je tvoj, tak? Viktor, to bylo celé. Viktor, to je tvoj. A já tě mám. Já jsem tě rád, abych tak. Já jsem tě rád, abych tak. Je. Viktor, to ráno došlo, jsi třeba ten tady. Jo. Já jsem viděl. Yeah, I'm gonna